V Lysé nad Labem se stalo milou tradicí, že firma G's Group v rámci dobročinné akce vytvořené na památku úmrtí svého zakladatele pana Josefa Waltra předává finanční sponzorské dary potřebným. Nejinak tomu bylo i letos, konkrétně ve čtvrtek 10. února, kdy se na radnici v Lysé nad Labem odehrávalo slavnostní předání této pomoci a my jsme rádi, že jsme pro vás mohli tento okamžik zaznamenat prostřednictvím našich kamer. Jaká panovala na radnici atmosféra, se podívejte v našem videu a pokud by vás zajímal seznam konkrétních letošních příjemců, tak jej najdete v popisku našeho videa. Nám nezbývá, než vám popřát pokud možno dobré dny a těšíme se s vámi u dalšího videa. Na viděnou.